si jde na služební cestu. Je 7:10 ráno a mě dneska čeká cesta do místa fotbalové zoufalosti, do Asie a do místa, kde jsem ještě v životě nebyl. Jo, jedu do Brna. Co tam budu dělat? Primárně tam jdu natáčet videa pro Decathlon, ale sekundárně si myslím, že tam najdu nějaký dobrý kemp. Takže mi držte palce a doufám, že tam něco najdu. Pak, ježní spojka nikdy nesklame. Tak doufám, že neumí stejný štěstí na cestě do Brna teda. To by byla velká tragédie. No, a já si myslím, že můžeme vyrazit. Akorát jsem teda nesnídal, takže si myslím, že nějakou zastávku si ještě nebo co si udělám. Určitě jo. Musím teda říct jednu věc, a to je, že čím jsem blíž k Brnu, tak tím je tady mnohem lepší počasí. A to jako o dost. Evidentně dobrá nevede dálnice. Asi. No, jsem skoro doma. Tohle je asi nějaká moravská verze jižní spojky, nebo co? Nevím. Jako vypadá to tady dost stejně, musím říct. Tak uvidíme. Je docela vtipný, že jsem rád, že jsem tady nepracoval, protože tady na téhle trati by byl skoro furt. Tak dneska tady natáčím v Brně s takovýmhle borcem. Je to naše superstar. Ahoj, ahoj. A protože je místní, tak jsem se ho chtěl zeptat, kde tady máme nejlepší kebab. Hele, v Brně jedině kebab na Hybešově. Turkish kebab na Hybešově. Nic jiného. Tak to musím vyzkoušet, snad to bude dobrý. Tak jsem na ten kebab docela zvědavej, no. Říkal Hybešova, to bude jede v centru. V centru většinou to bývá takový, jak to říct kulantně, no. Takový zrádný, no. Občas nejete dobrý kebab v centru. Vys třeba Štěpánská, ale někdy je to teda docela trágoška. Jako ještě třeba Národní třída u nás v Praze se dá, ale někdy je to teda fakt pruser. Ježiš, tady je vedro, ty no. No nic, no jako vidím to, že zapnu klimošku, nechám tohle autíčko trošku vychladit, pak se pustíme na to naší odiseu, no, tak jo. Ale jo, já si jako myslím, že zatím jako dobrý, no, jako na Brno dobrý, no. První obrovský překvapení v Brně. Mají naprosto hustý garáži. Zajedeš autem, zavřou se tebou dveře, auto odjede, někam se zařadí samo, kouzlo asi. Nevím, každopádně úžasný. Za tohle určitě Brnu jako palec nahoru. To jako čumem. Kdybyste chtěli zkusit ty úžasný garáže, tak je to právě ta Kopečná. Je to fakt zážitek. Ale teď už je čas na něco pořádného. Takže jdu na toho vyhlášeného kebabu. Doufám teda, že mě Brno nesklame. Zatím je to teda dobrý. Doufám, že to nepokazí, no. Jako, myslím si, že to bude dobrý kebab. Nevím, jestli se bude dát porovnat se Štěpánskou nebo s Krymskou, ale uvidíme. Je to Brno, že jo? Prosím, pomáčku, všechny.
Týpci vypadali hodně v pohodě teda. Ani jsem se nesměl rozmyslet a už se mě ptali na objednávku. To jdem na to. Teda jako kebab malý, ale je to velká kráva. Pověst nelhala. Výborný maso, skvělý omáčky, čerstvá zelenina. I ten chleba je nějaký lepší prostě. Oh, ty vole, ta cibule. Z toho jsem brečí tady ta lavička, ty. Jako upřímně, tohle byl možná jeden z nejlepších kebabů, který jsem kdy v životě měl. Jako Brno nebrno, klobouk dolů. Takže když to celý shrnu, tak maso naprosto špičkový. To je jako tam určitě 9 z 10. Omáčky, takovej hodně dobrý standard, hodně lepší standard. Nějakých 7, možná 8 z 10. Zelenině mám trošku výhrady. Byla hodně dobrá, byla čerstvá. Možná bych tam dal trošku ještě víc. Bylo tam hodně, hodně cibule. Nějaký salát, občas rajče, ale možná bych nebál trošku přitvrdit s tou zeleninou na úkor masa. Ale já jsem spíš takovej ten člověk, který to má rád hodně vyvážit. Celkově bych tomu dal 8 z 10 a ta cena 60 korun za malý kebab, z kterého jsem se navečeřil. Come on, to je minimálně 8. Přijďte, přijďte dobrá, je to tady super.